Chvála Kristu a paní Marii. Jsem moc rád, že jsem byl pozván na toto opravdu krásné místo a že bych vám mohl povyprávět o jednom řeholním knězi, jezuitovi, který se jmenoval Konrád Maria Kubeš. A jak jsem s velikou radostí zjistil, tak právě i tento muž se asi třikrát setkal právě s Aničkou Tomanovou. Takže právě na tomto místě vás aspoň seznámím s jeho životem a s jeho dílem, kdo vlastně tento muž byl. Konrád Maria Kubeš, jak jsem se vůbec k němu dostal? Když jsem tak jako nad tím přemýšlel, tak vzpomínám si, že moje babička měla bohatou knihovnu, kde také měla různé duchovní knihy. A jednou z těch knih byla i tato knížečka, která se jmenuje Brána ráje. A potom později vám řeknu, kdy vlastně vznikla a proč vznikla. A tam jsem se vlastně dozvěděl, že tuto knihu Brána ráje sestavil nějaký Konrád Maria Kubeš. To mě mohlo být takových nějakých 12-13 let. Ale k vlastní osobě Konráda Maria Kubeše jsem se vlastně dostal až skrze exercicie, které jsem absolvoval v rakouském Jajdhofu. A byly to exercicie týdenní, které byly opravdu vedené ve velmi tradičním duchu. A právě ten exercitátor, který nás vedl, a sice otec Tomáš Tricko a také otec Jaromír Kučírek, tak tam tehdy zmínil, že existuje jakási modlitební kniha, která se jmenuje Ve šlépějích neposkvrněné. Je to nádherná modlitební kniha, kterou právě sestavil Konrád Maria Kubeš, a vím, že když jsem se potom po návratu z těch exercicí, protože jsem knihovník, pracuji v Moravské zemské knihovně v Brně, tak jsem samozřejmě hnedka začal pátrat, jestli náhodou ve fondu tuto knihu nemáme. My ji sice ve fondu nemáme, ale zjistil jsem, že nějaký Konrád Maria Kubeš napsal těch knih víc. A půjčil jsem si je a začetl jsem se do nich a velmi mě oslovili. A mimo jiné mě v těch knihách oslovilo také to, že Konrád Maria Kubeš tam také uváděl hodně vzpomínky ze svého života. Většinou to uváděl slovy vzpomínám. Vzpomínám na svého tatínka, vzpomínám na svou maminku a tak dále. A to mě ještě více zaujalo a začal jsem vlastně pátrat, kdo tedy byl Konrád Maria Kubeš, odkud pocházel, kde se narodil, kdo byli rodiče, měl sourozence, proč se stal jezuitou. A to vlastně byla ta cesta, která mě nakonec vedla až do Českých Budějovic, kde jsem potom absolvoval doktorské studium církevních dějin. A právě téma Život a dílo Konráda Maria Kubeše jako disertační práce mě byla schválená. Takže jenom takový jako úvod, jak jsem se vlastně k tomuto muži, který takhle to vypadal, typický jezuita, tak k němu jsem se vlastně takhle dostal. Konrád Maria Kubeš se narodil na svatou Kateřinu 26. listopadu 1890 a narodil se na Smíchově. Tehdy Smíchov byl vlastně samostatný. Dneska už je to součástí hlavního města Prahy, ale tehdy byl Smíchov samostatný. A možná, kdo to znáte, tak je to vlastně, jak jsou Emauzy, pak je takzvaného Palackého most. A když se přejde přes Palackého most na druhou stranu přes Vltavu, tak se dostanete na Smíchov. A po pravé straně, ta ulice se dneska jmenuje Lidická, a tam právě v činžovním domě se Konrád Maria Kubeš narodil. Kdo byli rodiče Konráda Maria Kubeše? Rodiče, jednak oba rodiče pocházeli z jižních Čech a různými cestami se dostali do Prahy. Tatínek Josef Kubeš se narodil v Třeboni, akorát bohužel on měl tu smůlu, že se narodil jako nemanželský. Maminka naopak, Anna Kubešová, rozená Nesí, tak pocházela z Bechyně
a pocházela zase naopak z 10 dětí. A právě oni oba se setkali v Praze, protože, jak bylo v té době obvyklé, tak tatínek Konráda Maria Kubeše nejprve se vyučil jako takzvaný obchodní příručí, dneska bychom řekli něco jako obchodní zástupce, a ty různé cesty ho dovedly až do Prahy. A protože on byl nucený a absolvoval povinnou tříletou prezenční vojenskou službu, kde dosáhl u rakouských pozemních sil, kde vlastně dosáhl hodnosti takzvaného šikovatele, tak potom, když z armády odešel, tak v tehdejší době v Rakousku-Uhersku do těch státních služeb velice rádi brali právě bývalé důstojníky. A ať už nižší nebo vyšší důstojníky. A právě tatínek Josef Kubeš začínal jako takzvaný CK soudní oficiál. To znamená, on byl vlastně soudní úředník, pracoval na soudě a měl vlastně za úkol připravovat pro ty soudy prostě ty papíry, ty soudní spisy, pak to zase uložit. Prostě byl k ruce těm soudcům. Maminka se zase dostala do Prahy z toho důvodu, protože jelikož byla tedy z 10 dětí a bylo jasné, že vlastně ona jako se nevdala v tom někde v okolí té vlastně Bechyně, a proto, jak bylo v té době obvyklé, byla taková, všichni znáte určitě román Ivana Olbrachta Anna Proletářka. Takže to byla taková Anna Proletářka, což v té době bylo prostě obvyklé, že odcházely ty dívky do bohatých rodin, kde vlastně si museli vydělat na věno. A protože to věno v té době se hodně vyžadovalo. A bylo jí úplně jedno, jestli ta dívka se vdá, anebo jestli půjde do kláštera. Protože i do kláštera museli samozřejmě vyžadovat věno. Museli mít prostě věno. A maminka se dostala do rodiny v Praze, do výborné rodiny vysokoškolského profesora a také rektora potom Technické univerzity. A vlastně rodiče Konráda Maria Kubeše se poprvé viděli a setkali v Emauzích, v Praze v Emauzích, v kostele. Možná jste tam někteří byli. Byli od sebe ale poměrně věkově vzdálení. Když se brali, tak tatínkovi bylo 40 a jí bylo 26. Takže byla o 14 let mladší. Ale přesto se prostě měli rádi, svatbu měli vlastně u křížovníku v kostele svatého Františka Serafinského u Karlova mostu. A právě protože nejmladší bratr maminky, strýc vlastně, který se jmenoval Petr Celestín Nesí, a to byla taky velice zajímavá postava, on byl právník a on se velice výborně oženil. Vzal si dceru guvernéra banky Království Českého Karla Matuše a druhou dceru si vzal veliký politik František Ladislav Rieger. Takže Konrád Maria Kubeš byl vzdáleným příbuzným Františka Riegera. A právě tento Petr Celestín Nesí, protože byl právník a přeci jenom byl movitý, pak vlastně nakonec bydleli dokonce i na Václavském náměstí, kdo si to mohl dovolit. A právě on umožnil mladým manželům Kubešovým, že tedy mohli bydlet na tom Smíchově, v tom činžovním domě, a tam se Konrád Maria Kubeš právě narodil. Pokřtěný byl na svatého Ondřeje, ale tehdy to vyšlo na první neděli adventní, 30. listopadu 1890. A vlastně tuto první svátost přijal v kostele svatého Václava v Praze na Smíchově. Když bylo Konrádovi asi rok, tak se poprvé Kubešovi stěhují ze služebních důvodů. V Rakousku-Uhersku totiž bylo zvykem, že nižší státní úředníci se většinou po 5 letech stěhovali. To bylo velice moudré. To bylo totiž z toho důvodu, aby si ten jakýkoliv úředník nevytvořil pevné určité vazby a aby potom nebyl takzvaně podplatitelný a podobně. Takže to bylo velice dobré a moudře udělané, že prostě po 5 letech museli se stěhovat někam jinam.
Takže po 5 letech Kubešovi, vlastně, nebo když bylo Konrádovi asi rok, tak se poprvé stěhují, a sice do Ústí nad Orlicí, kde tatínek pracoval opět jako soudní úředník na místním soudě okresním, a zde se Kubešovým narodili další 3 děti. Jednak to byl Josef, pak to byl Beno a nakonec nejmladší holčička Marie. Jenom bych velice stručně řekl o jejich sourozencích. Ten Josef, ten vystudoval gymnázium v Hradci Králové, pak vystudoval lékařskou fakultu, první lékařskou fakultu v Praze, a vystudoval 6 semestrů. Obdržel titul, který se už dneska neužívá, MUC, Medicine Universae Candidatus, čili kandidát všeobecného lékařství, čili my bychom řekli něco jako bakalář. Jenomže bohužel po první světové válce vypukla epidemie, která se nazývala takzvaná španělská chřipka, i když přesnější název by bylo spíš americká chřipka. A vlastně je to zajímavé, bylo to kolem roku 1920, nebo tak 1919-1920, a představte si, přesně za 100 let vypukl covid. Takže to byl taky takový tehdejší covid a bohužel Josef tady této nemoci podlehl. Další Beno, ten opět vystudoval gymnázium, ale takzvané nižší gymnázium, to znamená od první do kvarty, ale potom přešel na takzvaný učitelský ústav. Učitelské ústavy byly vlastně předchůdkyně dnešních pedagogických fakult. Vystudoval učitelství, pak pracoval jako učitel na několika školách v Praze, později se potom dokonce stal ředitelem, ale bohužel v odpadovém období po vzniku nebo po vyhlášení první Československé republiky, tak bohužel oficiálně vystoupil z církve a zůstal až do konce života bez vyznání. Myslím si, že Konráda to muselo jako opravdu velmi mrzet, ale prostě nemohl s tím nic dělat. Nejmladší, tedy Marie, tak ta se potom vdala, vzala si nějakého Jana Wolfa, bydleli v Hradci Králové a právě svoji sestru už Konrád, už jako kněz a jezuita, tak právě oddával. Takže to jenom takové velmi stručné osudy sourozenců. Asi po 5 letech tedy se Kubešovi stěhují zpátky do Prahy. A to víme z toho důvodu, protože Konrád zachoval ve svých vzpomínkách jednu zajímavou vzpomínku. On v jednom článku pro mládež napsal, on velice krásně vždycky psal pro tu mládež, pro ty lidi, aby to bylo takový čtivý, zajímavý. A tento článek začíná tím: znáte koňskou tramvaj? Kdybyste ji znali, tak byste byli starší, ale protože jste mladší, tak to neznáte. Ale já jsem koňskou tramvaj ještě zažil. Ale také jsem zažil už první elektrickou tramvaj, a sice to byla takzvaná křižíková tramvaj, která vlastně jezdila poprvé v Praze. A právě Konrád krásně vzpomíná na to, jak uprosil maminku, aby několik stanic mohli jet elektrickou tramvají. Takže z toho důvodu vím, že se vlastně na chvilku vrátili zpátky do Prahy. Ale od roku 1898 Kubešovi definitivně zakotvili v Hradci Králové. Zde Konrád nejprve tedy absolvoval, jak se říká, 5 obecných, to znamená základní školu, dneska bychom řekli, nebo první stupeň základní školy. A protože byl velice nadaný, měl vynikající paměť, měl také vynikající, bychom řekli, kritické myšlení, tak samozřejmě bylo jasné, že půjde studovat na gymnázium. A sice na místní gymnázium, které se oficiálně nazývalo CK státní gymnázium, protože za Rakouska a Uherska bylo všechno CK, císařsko-královský. Dokonce trošku odbočím, tím, jak byla veliká spojitost mezi takzvaným trůnem a oltářem, tak se někdy také katolické církvi někdy posměšně říkalo, ne ta zkratka Římkat, římskokatolická, ale CK královská církev, rakouská. Ale to jenom tak, jenom pro zasmání. Konrád tedy od roku 1901 absolvuje 8leté studium na klasickém gymnáziu.
Toto gymnázium se nacházelo, kdo znáte Hradec Králové a znáte Adalbertinum dnešní, tak právě to je ta budova, ve které toto gymnázium bylo. Tehdejší studium bylo opravdu, to si nedovedeme představit, bylo velmi náročné, skutečně velmi náročné. Pokud ten student chtěl patřit k primánům, tak opravdu neměl na nic jiného čas, než na to opravdu se plně věnovat studiu. Jenom tak, pro zajímavost, to by bylo teda na samostatnou přednášku. Myslím si, že by to bylo velmi zajímavé, jak vypadalo tehdejší osmileté studium vlastně ke konci Rakousko-Uherska. Ale aspoň několik zajímavostí. V tehdejší době existovala šestistupňová známkovací stupnice. Bylo to výborný, velmi dobrý, dostatečný, nedostatečný a zcela nedostatečný. Prostě blbec, který neví vůbec nic. Abych to trošku odlehčil. Ale když bylo vysvědčení, tak tam nebylo jenom známky, to znamená prospěch. Samozřejmě hodnotilo se i chování, to ano. Ale kromě toho, a potom samozřejmě celkové hodnocení, to zůstalo dodnes. Ale, tož by bylo dneska velice zajímavé, hodnotili se ještě dvě věci. První věc byla, že se hodnotila takzvaná pilnost. To znamená, jestli ten student je pořád, stále se učí, je stále prostě poctivý a tak dále. A to bylo uvedeno na vysvědčení, ta pilnost. Nejvyšší hodnocení bylo pilnost vytrvalá. A potom ještě, co se také hodnotilo, tak se hodnotila, a to bylo dneska taky zajímavé, když nevím, jak by to s moderními prostředky dělali, ale úprava domácích písemných prací. To znamená, jak si vedl poznámky, sešit, jaké byly domácí práce, a to se také na vysvědčení hodnotilo. Konrád Maria Kubeš patřil k vynikajícím studentům, po celých 8 let měl vždycky vysvědčení první třídy s vyznamenáním. Pokud ten student chtěl mít vysvědčení s vyznamenáním, tak na vysvědčení mohl mít známky velmi dobrý, vynikající, velmi dobrý a dobrý, ale přičemž každá dobrá musela být vyvážena jednou výbornou. Takže pokud to takhle měl, tak mohl obdržet vysvědčení s vyznamenáním. Konrád po celých 8 let měl. Maturita, kterou se zakončovalo středoškolské studium, byla také velmi, velmi náročná. Vlastně Konrád Maria Kubeš na základě pramenů tak absolvoval písemnou a ústní zkoušku z latinského jazyka, písemnou zkoušku z řeckého jazyka, staré řečtiny. Pokud byla výborná písemná, už nemusel absolvovat ústní, ale pak absolvoval matematiku, český jazyk a literaturu a potom takzvaný zeměpis a dějepis. To se považovalo jakoby za jeden předmět. A to byly maturitní, opravdu velmi přísná maturitní zkouška. A tuto maturitní zkoušku v roce 1908 Konrád Maria Kubeš absolvoval dospělý s vyznamenáním. To se takhle uvádělo na vysvědčení. Proč se ale vlastně Konrád Maria Kubeš rozhodl být knězem? Protože on totiž, jak vzpomíná, tak když byl v Primě, tak říkal, já jsem na kněžství vůbec nikdy ani nepomyslel, že se někdy stanu knězem. Jenomže když měl Konrád asi 12 nebo 13 let, tak bohužel v rodině došlo k tragické události. Nečekaně zemřel tatínek. Měl obyčejnou chřipku a najednou nečekaně zemřel. A Konrád, který v té době vlastně šel do puberty a kdy vlastně toho tátu nejvíc potřeboval, tak vlastně si začal klást na jeho věk poměrně brzo takzvané, my říkáme, životní otázky, smysl života. A toho tak zlomilo, že on sám napsal, vlastně myšlenka na věčnost mě vedla ke kněžství. Totiž on tím, když tatínek vlastně zemřel a on jako nejstarší syn, tak musel do určité míry nahradit mamince, manžela a sourozencům tatínka. Takže k tomuto velice náročnému studiu vlastně ještě nesl, jako velmi mladý, ještě nesl odpovědnost vlastně za svou rodinu de facto. Byla to taková, prostě to se předpokládalo. Takže vlastně to ho pomalu
když to řekneme i nábožensky, Pán Bůh ho pomalu vlastně k tomu připravoval, vlastně k tomu poslání, které potom vlastně dělal až do konce svého života. Takže to byl ten důvod, proč po maturitě podává přihlášku do kněžského semináře, ne v Hradci Králové, ale do Prahy, a studuje teologickou fakultu na Karlově Ferdinandově, tehdy Karlo Ferdinandově univerzitě. A absolvuje kněžskou formaci v kněžském semináři. Fakulta i seminář v té době byla tam, kde dnes sídlí Národní knihovna, to znamená bývalé Klementinum. Takže tam vlastně studoval. Tehdejší studium probíhalo 4 roky, ale o to víc bylo teda intenzivní a náročné. Konrád nejvíce z těch profesorů tak nejvíce vzpomíná na 3 profesory. První profesor byl profesor křesťanské filozofie a takzvané apologetiky, dneska se to nazývá fundamentální teologie, a sice pozdější pražský arcibiskup František Xaver Kordač, který ho velmi, velmi oslovil. Dokonce ho oslovil tak, že v jedné své knížce Konrád Maria Kubeš napsal, která se jmenuje Za pravdou Kristovou, tak vlastně to uvádí převyprávěnou přednáškou Františka Kordače. Takže ho opravdu velmi, velmi oslovil. Druhým profesorem, který je ale málo známý, byl profesor dogmatické teologie, jmenoval se Josef Pachta. Zásadně přednášel latinsky. Nešlo dogmatickou teologii česky. To by byla urážka. Latinsky. A tento Josef Pachta byl tak poctivý a takový opravdu vědátor, opravdu profesor. A Konrád Maria Kubeš nám zaznamenal, že jim říkal, tedy alumnům, studentům, říkal, no, potřeboval bych 200 let života, abych to všechno stihl. A Konrád Maria Kubeš potom to komentuje, za 200 let by mu nestačilo. Co se za 200 let stane? No, to jako je opravdu, jaké byly možnosti za jejich doby, jaké máme dneska možnosti. Takže, ale ukazuje to na to, že vlastně tento Josef Pachta Konráda Maria Kubeše oslovil takovou tou opravdu poctivostí, důsledností, studiem. Prostě proto i to byl určitě důvod, proč vlastně i tento výrok zaznamenal. A třetím potom profesorem, tak byl profesor klasických jazyků a tento profesor hlavně je naučil milovat hebrejštinu. Hebrejština je nádherný jazyk, opravdu krásný jazyk, ale je to jazyk velmi těžký, ale když se člověk do toho dostane, tak opravdu i pochopí plno třeba výroků a plno textů i vlastně biblických ze Starého i Nového zákona. A právě tento profesor je také předal i Konrádu Maria Kubešovi tyto znalosti. Jinak, co se týká církevních dějin, což mě konvenuje, tak Konráda Maria Kubeše učil veliký historik Krištůfek. To je známý historik, on napsal tlustý, šílený bichle církevních dějin, ale musím říct, čeština je teda hrozná, ale musím říct, že opravdu, co se týká obsahu, tak je to opravdu vynikající. Když jsem si vzpomínám, ještě když jsem studoval v Olomouci, a když jsem se chtěl dozvědět o těch starověkých sektách, ve kterých se v pozdějších učebnicích byl tak možná jeden řádek, nikdy ani to ne, tak tam o jedné sektě bylo třeba 3 stránky. A těch sekt bylo několik. Takže opravdu Krištůfkovy knihy, pan doktor Malý by to určitě potvrdil, jsou opravdu skvělé a vynikající. I když samozřejmě, říkám, ten jazyk, ta čeština ještě nebyla taková úplně, úplně dobrá. Už je to archaické. Konrád Maria Kubeš vlastně po 4 letech, ještě co se týká kněžské formace, tak samozřejmě absolvoval, to bylo standardní, to znamená nejprve takzvané postřižiny, obdržel kleriku, dostal se do klerického stavu, čili do duchovního stavu. A potom absolvoval takzvané 4 nižší svěcení a 3 vyšší svěcení. 4 nižší svěcení vlastně byl nejprve takzvaný ostiariát, exorcistát, lektorát a kolitát. A 3 vyšší byl podjáhenství, jáhenství, kněžství.
Pokud už chtěl být pod jáhnem, tak to už bylo vázáno celibátem a také pravidelnou modlitbou. Denní modlitba, to dneska se nazývá denní modlitba církve, to znamená modlitba breviáře, takzvaně pod hříchem. To znamená, už musel povinně, už jako pod jáhen. Konrád Maria Kubeš byl na kněze vysvěcen, je to zajímavé, na památku mistra Jana Husa 6. července 1913. A kněžské svěcení přijal v katedrále svatého Víta Václava Vojtěcha na navštívení Panny Marie v Praze. A světitelem byl vlastně tehdejší pražský arcibiskup kardinál Lev Skrbenský, svobodný pán z hřiště. Je to jeho celé jméno. Proč vlastně jsem dlouho po tím pátral, proč vlastně české kněze světili 1. července nebo kolem 1. července. Na Moravě tam by bylo jasné 5. července Cyrila Metoděj, pokračování cyrilometodějské tradice, jasně. Ale proč v Čechách? Tam jako Cyrila Metoděj dobře, ale není to tolik, jak na Moravě. No, nakonec jsem na to došel k tomu z toho důvodu, že už jsem to teď zmínil, katedrála svatého Víta Václava Vojtěcha a navštívení Panny Marie. Málo se ví, že katedrála svatého Víta je zasvěcená, že je to mariánský kostel na navštívení a právě díky pražskému arcibiskupovi Janovi z Jenštejna, který hodně tady toto prostě prosazoval, tento svátek navštívení Panny Marie. A tento svátek se světil před druhým vatikánským koncilem, dneska se světí 31. května, ale předtím se vlastně slavil 1. nebo 2. července. A to byl ten důvod, proč ty kněžská svěcení vždycky byly nejbližší neděli tomuto svátku. Takže to byl ten důvod. Hnedka po primici Konrád sloužil v kapli mariánských družin u svatého Ignáce na Karlově náměstí. Tam, kde dneska sídlí jezuité, tak tam je ta kaple, je dodnes zachovaná a tam se scházely mariánské družiny. A právě on tam sloužil svoji primiční mši svatou a to ještě vůbec netušil, že tam jednou bude působit jako jezuita. Hnedka po primici absolvoval takzvanou čtvrtou českou vlakovou pouť do Lourdes. To bylo vlakem. Teď jsem zjistil, že se ty vlakové poutě opět obnovily, takže máte možnost jet i do Lourdes vlakem. A vlastně nám potom Konrád Maria Kubeš později zachoval asi 2 nebo 3 články, ve kterých krásně popisuje tuto pouť do Lourdes. Po návratu potom byl ustanoven nejprve jako katecheta v letech 1913 až 1914 a sice dneska je to Praha Michle a sice u kostela narození Panny Marie. A další rok potom působil jako kaplan a sice u kostela Nejsvětější Trojice, dneska je to Smíchov, ale tehdy to ještě spadalo pod Košíře, je to u toho hřbitova. Jenomže bohužel jako kaplan nemohl se plně věnovat, řekl bych, pastorační práci. Mu hodně začalo vadit, že je v podstatě úředník. Že akorát píše matriky pořád dokola, protože pan farář přece ten se nebude takovýma blbinama zabývat, že od toho má kaplany. A proto ho to jakoby vlastně ubíjelo. A říkal si, ale přece já jsem proto nebyl povolán. Já jsem byl přece povolán od Pána Boha k tomu, abych vedl duše, a ne abych tady pořád psal jenom matriky a dělal v podstatě úředníka. A vlastně to byl takový ten moment, on to sám takhle uvádí, to si opravdu nevymýšlím, vycházím z jeho opravdu osobních vzpomínek. A on si říká, ale já přece chci působit jinak, líp, lépe, víc. A proto se rozhodl, že bude volit řeholní život. Rozhodoval se mezi 2 řády. Rozhodoval se mezi benediktínama, takzvané ale bojronské kongregace. Tato bojronská kongregace, takzvaní bojroni, možná jste už určitě slyšeli nádherné bojronské umění,
tak vlastně oni působili právě v těch Emauzích. Tam ale ho nepřijali. Je zajímavé, že zhruba o něco později se u Bojronů hlásil další vynikající jezuita. Určitě jste to jméno také zaslechli, mučedník komunismu Adolf Kajpr. Adolfa Kajpra tam taky nepřijali. A když jdete od Emaus, tak stačí jenom úhlopříčně přes Karlák a sídlí jezuité. Jestli to byl důvod, to asi ne. Ale Konrád tedy podal přihlášku právě do tovaryšstva Ježíšova. Byl tedy přijatý a 14. srpna 1915 odjíždí na Velehrad, kde v té době byl takzvaný noviciátní dům. To znamená, tam se připravovali novicové. Jenomže Konrád později na ten svůj noviciát moc jaksi nerad vzpomínal, protože to bylo velmi mimořádná doba. Musíme si uvědomit, byla první světová válka. Takže ta situace byla hodně nestandardní a navíc tehdejší rektor Ladislav Schmidt byl nejen, že byl rektorem, ale kromě toho byl novicmistrem. A ještě, aby to nebylo málo, tehda tam přišli, jaká ty spojitosti, představte si, přišli tam Ukrajinci, uprchlíci, kteří tam zanesli tyfus. A Ladislav Schmidt, vlastně protože on předtím vystudoval lékařství, tak se mu podařilo ten tyfus vlastně zničit. Prostě, že se to nerozšířilo. Jenomže samozřejmě všechno se stíhat nedá. To znamená, on na ty novice tak trošku, no prostě nešlo to jinak. A Konrád zase, on už přeci jenom zase už byl knězem, absolvoval seminář, teologické studium, nebyl nějaký začátečník, ale jeho spolunovicové, to byli obyčejní středoškolští studenti, kteří o nějakém duchovním životě nevěděli skoro nic. To znamená, Konrád tady toto nesl poměrně jako dost těžko. A to možná, že to byl právě důvod, který rozhodl o tom, že generální představený Halka Ledochovský, Vladimír Halka Ledochovský, polsky neumím, to by mě pan doktor Malý řekl, jak se to správně čte, tak ten poslal Konráda Maria Kubeše do Innsbrucku k doplnění takzvaných filozofických studií. V Innsbrucku v koleji byla bohatá knihovna, teologická, opravdu ohromná knihovna, a je zachovaný výpůjční katalog a nejčastěji se tam objevuje jméno Kubeš. Kubeš opravdu si velmi půjčoval knihy a on vypisoval z celé patristiky. Možná jste slyšeli jméno Mine, Migne se to píše, Mine, a je to takzvaná patrologia Gréka a patrologia Latína. Je to dodnes nepřekonané dílo, to ještě nikdo nepřekonal, a tam jsou celá patristika. A v Innsbrucku ještě navíc měli takzvanou patristika Syriaka. To znamená, to byli ti syrští otcové. A právě Konrád Maria Kubeš si dělal výpisky pro svoji takovou soukromou duchovní zbožnost, potřebu a tak dále. A výtvorem nakonec právě byla ta jeho kniha Vešlep jejich neposkvrněné. Stojí to za to. Je to kniha, která sice poprvé vyšla v roce 1935, ale ty duchovní texty mají platnost pořád. Opravdu to velmi doporučuji. Jsou to modlitby, které jsou opravdu hluboké. To nejsou žádné, promiňte mi, zbožné kydy o ničem. To jsou opravdu modlitby, které vykonávali svědci, které prostě patrističtí otcové, latiničtí řečtí. A právě on toto sestavil a sám Konrád Maria Kubeš osobně tuto knihu Ve šlepích neposkvrněné považoval za svoje nejlepší dílo. Věnovali taky mamince. Maminka se toho nedočkala, jeho maminka těsně před vydáním mu zemřela. Takže to je i plodem jeho studia v Innsbrucku. Potom vlastně v roce 1918, také ještě v Innsbrucku, na slavnost neposkvrněného početí Panny Marie, 8. prosince 1917, skládá takzvané první sliby, neveřejné. A od roku 1918 do roku 1920 působí první dva roky v Praze u svatého Ignáce. Na tyto dva roky Konrád Maria Kubeš velice rád vzpomínal
A po dvou letech, protože u jezuitů je zvykem, aby byli pořád takzvaně flexibilní. To znamená na jednom místě 2-3 roky a jinam. Abys zase začal znova. Abys byl pořád schopný prostě působit a tak dále. Aby jsi příliš nezvykl a abys nám nezlenivěl. Takže proto flexibilní. Takže po dvou letech je Konrád Maria Kubeš poslán do Slezska, a sice do Opavy. A tam se poprvé setkává vlastně s milosrdnými sestrami svatého Karla Boromejského, s Boromejkami, které v té době působili vlastně ve Frýdlantě nad Ostravicí. Měli tam svůj klášter, měli tam internát a měli tam školu. Je možné, že Konrád Maria Kubeš se mohl setkat s tehdy velmi mladučkou kandidátkou, a sice, to jméno možná také znáte, Vojtěchou Hasmandovou. Je možné, že se mohli spolu setkat. Nikde jsem to sice nenašel v dokumentech, ale předpokládám to. Protože Konrád Maria Kubeš tam velmi často jezdíval k Boromejkám a poskytoval tam také právě duchovní cvičení, exercicie. A také tam instaloval sošku právě milostného pražského jezulátka. A právě pro ty děvčata, aby pro jejich duchovní život, pro jejich modlitby, pro jo, standardní ranní, večerní, pobožnosti při mši svaté, tak právě vydal tuto knihu, kterou jsem se zmiňoval, právě Brána ráje. To bylo speciálně vydáno právě tady pro tyto vlastně chovanky Boromejek ve Frýdlantě nad Ostravicí. Po dvou letech je opět povolán do Prahy, a sice proto, aby se vlastně stal takzvaným šéfredaktorem časopisu Ve službách královny. To byl časopis, který byl určený pro sodály a sodálky mariánských družin. Je třeba říci, když jsem si porovnal čísla, které byly předtím, pak když byl šéfredaktorem Kubeš a potom, když už nebyl, tak opravdu ta úroveň se nedá vůbec srovnat. Konrád Maria Kubeš ten časopis opravdu velmi pozvedl, protože ty jeho články byly opravdu velmi kvalitní. Opravdu byly psány samozřejmě takovým tím jako dobrým způsobem, přístupným pro, bych řekl, širokou čtenářskou veřejnost, ale zároveň byly hutné. Prostě on měl dar, dokázal opravdu, řekněme, o těžkých věcech a tak dále, ale psat takovým krásným, že se to hezky čte, srozumitelným způsobem. Velice rád, jak když pán Ježíš používal podobenství, tak i on používal jakoby podobenství. To znamená, uváděl příklady z dějin, ze soudobé historie, z přírody, z přírodních věd a tak dále. Byl nesmírně sečtělý. A to se mu strašně hodilo, že ty jeho články se opravdu čtou jak román, jedním dechem. Proto i ten časopis najednou stoupl náklad. Jenomže bohužel on jak si to v podstatě každý to číslo zpracovával de facto sám. A aby to nevypadalo, že celý časopis, to jedno číslo, píše v podstatě jeden člověk, tak si začal vymýšlet šifry. Různé. Třeba otec Alguno, neznámý. Agat Angelos, dobrý anděl. PK, to je jako Pátr Kubeš. Otec Marianus, otec Mariánský. A tak dále prostě, aby to nevypadalo, ale ty jeho články se velmi rychle poznají. Nakonec, když jsem tedy zpracovával svoji dizertačku, mě dovolte osobní vzpomínku, tak jsem pak dával ten text dohromady a můj školitel, vynikající pan profesor Martin Weiss, vždycky to pročítal se mnou, no a teďka to takhle jako čte a po chvíli se tak na mě podíval a říká: vy už píšete jak ten Kubeš. Prostě já už jsem byl tak překubešovaný, jo, že už to potom i chtělo opravdu změnu. Ale z toho důvodu jsem vlastně jakoby pronikl i do toho jeho, řekněme, slohu, protože každý člověk má i, řekněme, svůj sloh, takže i podle toho se dali poznat ty jeho články, byť se tedy schovával vlastně za ty šifry. A nebo ty různé pseudonymy.
Jenomže pak bohužel dochází k tomu, že v té rezidenci tam došlo k takovému určitému konfliktu osobnímu, není to úplně jasné, ale možná, že to byl potom vlastně důvod, proč tedy byl Konrád Maria Kubeš poslán až do Belgie, a sice k vykonání takzvané třetí probace. Abyste tomu rozuměli. U jezuitů ta formace probíhá tak, že nejprve je takzvaná to přijetí, to je takzvané exámen. Potom následuje takzvaná kandidatura. A to je takzvaná první probace. Ta trvá různě dlouho, týden, 14 dní, maximálně měsíc. Poté zahajuje ten kandidát noviciát a to je takzvaná druhá probace. U jezuitů noviciát trvá 2 roky. Po 2 letech potom, když už se stane opravdu tím faktickým jezuitou, tak začíná působit a po 5 letech, 10 letech, to je různé, tak absolvuje takzvanou třetí probaci. To znamená něco jakoby zopakování noviciátu, ale daleko hlubší. A během prvního noviciátu, té první probace, teda druhé probace, pardon, druhé probace a během třetí probace, každý jezuita absolvuje 2x za život ty plné duchovní cvičení, ty 30-denní měsíční exercicie. Jo? A kdežto při té třetí probaci v Belgii, kdy to bylo ve městečku Drongen, nebo francouzsky Tronchien, tak tam vlastně on působí to, že je tam učí tady tyto jezuity už zkušení otcové a oni velice podrobně studují řádové dokumenty. To znamená takzvané stanovy, které napsal svatý Ignác z Loyoli. Ale opravdu do hloubky, skutečně do hloubky. Takže tam až po té třetí probaci teprve může ten jezuita skládat takzvané věčné sliby, ty konečné. Až že teprve v této chvíli se vlastně stává takovým tím pravým, faktickým, opravdovým jezuitou. U jezuitů ale ještě jsou 2 druhy, nebo respektive 3 druhy. První, ta nejvyšší, bych řekl nejvyšší level, tak jsou takzvaní profesové. To jsou jezuité, otcové, kněží, kteří skládají 3 sliby, ty, které jsou všude jinde, čistoty, chudoby, poslušnosti, ale kromě toho ještě skládají takzvaný zvláštní 4. slib. Zvláštní poslušnost svatému otci. Kam mě papež pošle, tam půjdu. Pak je takzvaný volevl nižší a to jsou takzvaní coadjutores spiritualis, neboli duchovní pomocníci. Ti neskládají ten 4. slib. A právě Konrád Maria Kubeš byl tady tím duchovním pomocníkem. Jo, tak, a potom je 3. a to jsou už jenom takzvaní bratři, ne kněží, a ti dělali funkci zahradníků, kuchařů, řidičů, vrátných a prostě dělali tady takové ty v uvozovkách sprosté práce. Ale to bylo z toho důvodu, aby ti kněží měli čas na tu opravdu, na tu pastoraci. A nemuseli se zabývat tady těmito věcmi. Takže takhle to bylo u každého řádu vždycky moudře zařízeno, uděláno. Po návratu z třetí probace od roku 1924-1925 až do roku 1950 působí Konrád Maria Kubeš výhradně na Moravě 25 let. A jak humorně napsal, pendloval jsem jako kivadlo mezi Hostýnem a Velehradem. A nejšťastnější byl teda na Hostýně. Na svatém Hostýně to bylo také z toho důvodu, protože je to postaveno výš. Je tam krásný horský vzduch. Konrád Maria Kubeš totiž hodně trpěl migrénama a občasnými depresivními stavy. A ten horský vzduch a takový ten čistý vzduch mu dělal velice dobře. Takže proto byl možná ten důvod, proč on se tam vlastně tak jako nejlíp vlastně cítil a bylo mu tam, u Panny Marie mu tam bylo opravdu strašně krásně, strašně dobře, vždycky říkal ochránkyně Moravy a tak dále prostě. Panna Maria byla prostě jeho opravdu životní láska. Skutečně doslova do písmene.
Tady se nebudu nějak zabývat jenom detailama, jenom bych řekl takové ty zajímavosti. Tak samozřejmě, co se týká toho Velehradu, tak mnozí jste určitě na Velehradě byli a možná jste viděli dům Stojanov. Exerciční dům. Tento dům je pojmenován na počest vynikajícího olomouckého arcibiskupa Antonína Paduánského Cyrila Stojana, který vlastně zavedl ty exercicie. A Konrád Maria Kubeš tam působil jako exercitátor. Na to, že na tom zdravotně opravdu nebyl moc dobře, tak představte si podle jeho vlastních slov od toho roku, on už měl první exercicie už od toho roku 1918, ale řekněme od toho roku 1924 do toho roku 1950, tak absolvoval jako exercitátor, absolvoval přes 220 exercičních kurzů. Většinou byly třídenní, to znamená plné tři dny, včetně, ale taky ještě byl den příjezdu a den odjezdu, ale opravdu plné tři dny. A také kromě toho absolvoval exercicie delší, ale to bylo pro kněze nebo pro řeholníky a ty trvaly buď to 5 dní, anebo třeba 8 dní. Ale 220. A jeho exerciciemi, podle jeho slov, prošlo asi kolem 30 tisíc lidí, exercitantů. Nejčastěji, nebo kdy on byl jaksi nejšťastnější, musíme si uvědomit tehdejší dobu. Byl to kněz, byl to řeholník, byl to jezuita. A jak si ženy, dívky v té době, jo, jako dobrý, no, jste zbožné, toto, ale prostě takor, jak si ženy, hlavně prostě kýbl, hadr, uklidit kostel, jo, zpověď, rychlá poměrně, pokud možno. To je všechno. Kdežto on, je to zajímavé, on, jsem z toho poznal, že on měl nádherný vztah, opravdu krásný vztah k ženám a dívkám. Na tu dobu hodně neobvyklý. On se mezi něma cítil, já bych řekl, dobře. Nějak jaksi uvolněně nebo šťastně, jako by se nebál. On sice, a i když to vidíte třeba i na té fotografii, on působí poměrně přísně, takovým přísným dojmem, takovým nepřístupným, ale on, já bych řekl, on tím trošku maskoval, já bych řekl, vlastně takovou tu velice snadnou zranitelnost. On byl velmi citlivým člověkem. A dá se to poznat z jeho zachované korespondence. A právě možná, jak si cítil u těch dívek, nebo u těch žen, no, oni mě nemůžou ublížit, tak nějak. Oni ve mně vidí toho kněze, že je toho velebníčka, že, a tak dále. Takže prostě byl takový šťastný. Navíc on samozřejmě zachoval si vždycky určitý odstup. To znamená třeba i s těma studentkama nikdy by nepřipustil, aby mu tykali, nebo aby on jim tykal. Jako vždycky si vykali, ale oslovovali je vždycky jménem, křestním jménem a ještě třeba ve zdrobnělém tvaru. Takže já nevím, Mařenko a Lidunko a Evženko a tak dále, no ty holky se z něho mohly pominout, jo. Ale prostě on, jenomže to neděl, ale on totiž takhle, a to je ta podstata, on byl hluboce mariánským ctitelem. A myslím si, že to je taky pro nás jako velký příklad. On v každé dívce, v každé ženě viděl panu Marii. To znamená, to nebylo nějaký erotický podtext. Vůbec ne. On tam viděl, každou viděl jako čistě. Jo, prostě panu Marii. Každá je pana Maria. A já přece bych si nedovolil k paně Marii něco. A to stejný se snažil dávat vlastně těm chlapcům a těm mužům. Mladíkům, že prostě vždycky říkal, v každé dívce, vždycky, abyste v ní viděli, že to je Panna Maria. A zase manželům říkal, ve své každé manželce, zase, abyste viděli, je to i Panna Maria. Ona je obrazem Panny Marie. A přece byste si to nedovolili k ní. A to si myslím, že to bylo ten hlavní, co on se i skrze ty exercicie a různých setkání a články a tak dále, tak se právě snažil takto jaksi působit. A to bylo to hlavní gro.
Chtěl bych, právě jsem to řekl schválně, protože v tom všeobecném pojetí je Konrád Maria Kubeš trošku vnímán, že to byl spíš jenom takovej apologeta, který akorát furt nadával na protestanty a katolíci jsou nejlepší a tak dále. Zjistil jsem opravdu hlubokým studiem, že na prvním místě u něho byla Eucharistie, mše svatá. Na druhém místě mariánská úcta a teprve, jako když už to jinak nešlo, tak také ano, obrana. Ale pozor, to vždycky zdůrazňoval jak těm studentům, tak i těm různým dalším dospělým exercitantům. Ano, vy musíte být schopni bránit svoji víru, určitě. Musíte být vzdělaní, studujte svoji víru, abyste byli schopni odpovědět na ty otázky těch takzvaně nepřátel. Jak nám to konec konců píše i vlastně apoštol Petr ve svém listě, abyste vždycky byli schopni obhájit důvody své víry. Jo? Někdy říkáme, že ten list Petrův je taková první encyklika papežská. A tam nám to vlastně píše. Ale on říkal, ale pozor, vy, jak říká Tomáš Akvinský, milost předpokládá přirozenost. To znamená, vy musíte být ale přirozeně dobří. Přirozeně slušní, musíte být vzornými občany, opravdu pravými vlastenci. Co se týká studentů, musíte být vynikajícími studenty. Pak vám nemůžou vytýkat, no jo, ty jsi sice zbožnej, ale co je to platný, že máš 4 5. A o tomu právě jako šlo. A toto on se vždycky snažil takhle předávat. Takže u něho ta apologetika, nebo spíš bych řekl apologie, byla až na 3. místě. A ukazuje to na to, že to je spojitost se svatým Donem Boskem, kterého si také velice vážím a kterého si vážil i Konrád Maria Kubeš, že všichni znáte ten jeho velice hluboký sen o takzvaných 2 sloupech. Ta loď a tak dále a Eucharistie Panna Maria. A to má platnost pořád. To je prorocký sen. A ten je platný pořád. Takže omlouvám se za tuto odbočku, ale bylo to opravdu nutné, co se týká té jeho exerciční činnosti. Kromě toho on samozřejmě také absolvoval i takzvané lidové misie. Dneska se to zase trošičku začínalo opět objevovat. Někdy se říkalo lidové misie, svaté misie, lidové exercicie, které většinou trvaly týden. Pan farář odjel někam jinam a přijeli exercitátoři nebo ti misionáři a vlastně duchovní obnova té farnosti. A abych to trošku odlehčil, vypráví se o Konrádu Maria Kubešovi jeden takový humorný příběh. Přijeli někam na lidové exercicie, byli třeba 3 jezuité, absolvovali za ten den to, co měli, večer se sešli na faře a tak u večeře, že... A tak si tak povídali, jak to bývá, to páni faráři to samozřejmě znají. A jeden jako říká, no já jsem dneska zvládl vyspovídat 20 penitentů. Druhý říká, já jsem stihl vyspovídat 30 penitentů. A Konrád Maria Kubeš říká, no já jsem vyspovídal 1 a toho druhého jsem si pozval ještě na zítřek. To spíš ukazuje na to takovou tu jeho, řekněme, poctivost. Jo, je to trošku nadsazený, ale samozřejmě ukazuje to na tu jeho poctivost. Přichází rok 1950. Noc 13. na 14. dubna. Známá takzvaná akce K. Konrád tuto noc zažil na svatém Hostýně. Naložili je tuto akci... Vedl 18-letý mladík celou akci, zhromáždili prostě, vtrhli tam kolem půlnoci, asi kolem po půlnoci, to znamená spíš toho 14. dubna, začali řvat po chodbě zprostý, nejzprostší nadávky a tak dále, všichni vstávat a zhromáždit se prostě v jídelně nebo v té největší místnosti, tam je, měli seznam, tam je spočítali, jestli jsou tady všichni. Pak jim řekli, teď máte 20 minut na to, abyste si zbalili nejnutnější věci. Samozřejmě těm starším řeholníkům to přece trvalo trošku déle, ale zajímavé bylo,
První zbalený byl nejstarší člen komunity. Ten měl tehdy skoro 77. To byl řeholní bratr, ale on byl bývalý voják. A on už měl ty věci zbalený už dávno předtím. Takže on byl první zbalený, nejstarší člen té komunity na Hostýně. Jmenoval se Josef Lerch. A pak je nahnali do autobusu, který stál, a někde řekli třeba kam jedou, někde jim ani neřekli kam jedou, tady jim teda řekli a odvážíme vás do Maria Shine, neboli do Bohosudova. Ještě cestou tam udělali takovou krátkou zastávku u nějaké hospody, kde jim poručili, aby si každý dal kafe nebo čaj, a protože je čeká dlouhá cesta. Navíc tehdejšími TRO, možná někteří pamatujete, takový ty kulatý starý autobusy. Těm je teda odvezli, takže první takzvaný centralizační klášter byl v Bohosudově, nebo Maria Shine. Tam byli jezuité a byli tam minorité. Samozřejmě tyto dvě řeholní rodiny se nesměly mezi sebou vůbec stýkat. První dny byly naplněny tím, že museli tak nějak jako bydlet. Jo? Takže sami řeholníci si museli nanést nějaký, aspoň jakýsi nábytek, postele, slamníky a tak dále. Druhý den, abych to trošičku odlehčil, je to i taky humorný, začalo takzvané školení. Představte si ty paradoxy. Tak většina jezuitů, to byli vysokoškolští profesoři, každý znal minimálně 4 světové jazyky. A 2 mrtví, 2 živí, minimálně. Vzdělaní, sečtělí. Teďka tam přijde nic proti dělníkům. Přijde tam dělník, který má sotva 5 obecných. A teď je začne takzvaně školit. Sami jezuité to na to vzpomínali s velkým humorem, na tuto takzvanou přednášku, kdy tedy vzpomínali na to, že říkají, no přišel jakýsi dělník, no to bylo opravdu, to bylo hrozný, se nedalo poslouchat, bylo tak prostě ubohý a to je takový, no prostě nesmyslný tlachání. A mimo jiné v této v uvozovkách přednášce zazněly tyto slova. Pánové, to bylo už po vyhnání Němců, jo? Pánové, určitě si vzpomínáte na to, jak se vyháněli ti Němci a tak dále, že to bylo hrozný a tak dále. Já jsem byl u toho. Tak mu to spontánně zatleskali. Takže jenom přizná, že je darebák. Pak přišel, druhý den přišel jakýsi vysokoškolský profesor, samozřejmě komunista až na půdu, a ten ale začal útoky. Začal útoky, opravdu tvrdý útoky, ty vylhaný, Jiráskovsko a tak dále, prostě věci. A vlastně čekal, že od těch jezuitů zpětnou vazbu, že se s ním začnou takzvaně hádat. Ale jezuité si chtěli zachovat opravdu důstojnost řeholníků a zarytě mlčeli. Takže profesor, milý pan profesor, soudruh profesor z ostudou odjel. Co bylo ale nejvíc barbarský, bylo to, že tam vlastně opravdu byla zničená nejstarší jezuitská knihovna po obnovení řádu v roce 1814, kdy do toho bývalého koleje přijelo auto nákladní a jezuité tam museli narvat ty knížky, normálně házeli to prostě. Představte si, já mám rád knížky, jsem knihovník. Prostě ať je ta kniha jaká je, jsem spojený s tou knihou i bytostně tak nějak a teď bych musel tu knihu vzít a prostě hodit normálně na korbu nákladňáku. Bylo záměrně všechno. Potom z Bohosudova pak byli převezeni do bývalého cisterciáckého nádherného kláštera Osek. Tam byl Konrád Maria Kubeš asi zhruba rok a potom, protože on už byl důchodového věku, tak vlastně podle úsudku soudruhů ti řeholníci, kteří jsou důchodového věku, ale jsou ještě schopni pracovat, tak ty odvezli tady blízko na Králíky. Tam na Králíkách byl Konrád pan Jakubeš asi 3 roky. Víceméně ten systém byl v podstatě stejný, akorát už nebyly žádné školení. Jediné, co bylo, tak byla povinná četba rudého práva. A v nedělu, jak říkal Konrád Maria Kubeš, ruďáska.
A potom v neděli většinou bylo filmové představení, nejčastěji jak jinak sovětský film. Potom vlastně v těch Králíkách tam už ten režim přeci jenom byl relativně volnější, jo, už to nebylo tak tvrdý, jo, jak třeba v tom Bohosudově nebo v tom Oseku, ale i tak museli třeba pracovat na poli a byly takové někdy případy, kdy třeba například jeho spolubratr Opavský, jezuita Opavský, který byl poctivý a pásl krávy. Pásl je tak poctivě, že jedna kráva se mu zaběhla, on prostě běžel za ní, no a dostal infarkt a umřel. Takže jako byly tam opravdu někdy hrozné, hrozné zážitky. Ale pomalu se blíží rok, konec 50. let, začátek 60. let a vlastně ti jezuité nebo ti řeholníci, kteří už nebyli takzvaně schopni pracovat a už byli opravdu důchodci, tak byli odvezeni na Moravec, na Českomoravské Vysočině. Tam byl Konrád Maria Kubeš jenom chvíli, ale vlastně tam si pro něho přijel tehdy pan Beránek a já jsem se setkal s jeho synem. Jeho syn, který v té době měl asi 10 nebo 11 let a Konráda Maria Kubeša si osobně pamatoval. A díky tomu to vím, že on odvezl, Konráda Maria Kubeše odvezli do Bukovinky v Moravském Krasu, kde působil Konrád Maria Kubeš, on tam byl asi 3 měsíce. Mohl sloužit ranní mše svaté, takzvané tiché jenom, ne veřejné. A tady ten mladý pan Beránek jenom vzpomíná na to, že ho jenom zaujalo to, že prostě, že on měl takový ten přísný výraz ve tváři, že když společně obědvali, tak muselo být posvátné ticho, když mu ministrovali, tak museli mít bezchybný latinský odpovědi a vzorní a zbožní a nesměli si ani pohnout a tak dále. Prostě opět to ukazuje na takovou tu jeho poctivost, přísnost. Takže to vím opravdu osobní vzpomínku přímo pamětníka. Od roku 1956 odchází Konrád Maria Kubeš definitivně na své poslední působiště, a sice do Břežan u Znojma. Tam působil víc jak 11 let a působil jako duchovní u sester kongregace svaté Hedviky. Měl jsem ještě to štěstí, aniž bych věděl, že budu někdy psat o Konrádu Maria Kubešovi. Ještě jsem se setkal s těmi starými sestrami, které si ho ještě osobně pamatovali, a ta jedna zachovala vlastně vzpomínku osobní, že říká, no jo, Konrád Maria Kubeš. On byl takový vážný, zásadně chodil s klerikou, s pelerínou a mu chyběly ty exercicie, nemohl nic, jenom pro ty sestry, že nějaký duchovní vedení. A bylo krásné slunné počasí, tak on nás vyhnal ven, museli jsme si sednout na lavičky pod sochou Božského srdce Páně, krásná socha je tam dodnes. Otec Konrád Maria Kubeš přišel a začal nám vyprávět. My jsme tomu sice vůbec nerozuměli, ale byli jsme rádi, že to aspoň ty svoje úžasné znalosti může někomu říct. Jinak on tam tedy působil jako duchovní vůdce. Nakonec ten jeho závěr života byl takový, umírá 10. dubna 1967, měl skoro 77 let, ale ještě předtím nečekaně pro něho přijelo STB, odvezli ho do Znojma a přes 5 hodin ho úporně vyslýchali starce, 77-letého starce. A to bylo z toho důvodu, že někdo totiž začal samizdatem šířit jeho nejznámější knihu Se štítem pravdy, apologetická abeceda. Ale to se šířilo jako samizdatem a estebáci to nějak zachytili a chtěli asi pravděpodobně zjistit, jestli on v tom nemá nějaký prsty nebo a tak dále. No svým způsobem ten výslech ho vlastně, svým způsobem ho vlastně dorazil. Takže nakonec 10. dubna 1967 umírá. O Konrádu Maria Kubešovi by se dalo hovořit hodiny a hodiny, musím to zkrátit, ale přesto jsem moc rád, že jsem měl možnost vám tady o této veliké osobě, veliké postavě českých církevních a řádových dějin povyprávět. Doufám, že se vás nenudil, že to bylo pro vás velmi zajímavé.
A děkuji vám za pozornost a Pán Bůh a Panna Maria vám žehnej. A zakončil bych to krásným výrokem, který si často říkám, je to výrok Konráda Maria Kubeše, který si také můžete vždycky říkat. On říkal, když budete mít nějaké třeba rozhodnutí, co máte udělat, nemáte udělat, počkejte týden a vždycky si také, když je to vážné rozhodnutí samozřejmě, a vždycky si říkejte, Královno našich srdcí, pošli nám své anděli. Děkuji za pozornost.